Takže David Hoda má syn číslo 9. Jsem v tobě jak v Ibiškovým pilu až po žihadlo. Na kruháčích pouštím blinkry do rytmu beatu. Vrčím ti pod peřinou jak odpuzovač krtku. Levá drží volant, pravá za jízdy hladí od prstů po loket. Přímo proti čelnímu sklu holubice s větvičkou v zobáku. Chápu, rozumím, kopsem panáka zimní směsi do ostřikovačů. Začnu se oblíkat jak pajdulák z dopravních značek. Protože je to fejkový. Je to na prohrání jak automat na plyšáky. Rychle, dřív než budu dědek s šedivým pohlavím. Takže dobré odpoledne, pěkné sportovní odpoledne. Malživé, básnické a sportovní určitě taky. A nebo tam je z toho trochu odkaz v té básni, budu se oblíkat jak pajdulák z dopravní značky, tak já jsem si vzal, ta doba je trošičku i tepláková, kromě ního. Tak já jsem se oblíkal stylově a vzal jsem si takový jako z těch slavnostnějších svých tepláků. Tak mi to snad odpustíte. A snad mi odpustíte i to, že ten svůj příspěvek přečtu, protože nejsem rétor. Ani nechci být. Zasáhlo mne, dotklo se mne žihadlo života. Napsal jsem si hned po první přečtení nové básnické sbírky Davida Vody. A pokračoval, uvědomí, že jde o výjimečné verše v současném literárním kontextu. Tedy proč? Z mého subjektivního pohledu, protože jde o básně s jinou obrazností, než znám odjinud, než znám odevšad. A ještě k tomu přístupné ze všednodenních situací. Současně šok z opravdovosti těchto obrazů básnických. Vidíš, píšu pop a pro lidi je to skoro hermetická literatura, píše mi David v reakci na jednu SMSku. Apolinér říkal, že poezie je otvírání nových imaginativních prostorů. Myslím, že zde to platí plnou měrou. Poetika, stojící zejména na výrazných, zde téměř elektrizujících, jako kdyby banálně mimoděčných obrazech, až v dynamice posléze, v dynamice děje, hloubeného významu. Současně jemná i obecně empatická, přesná, s vykřičníkem, situační vnímavost. Možná v nejlepším slova smyslu. Pokračoval jsem tedy po první přečtení knihy v zápiscích. Vůbec těžko. O tom to těžko nějak začít a taky skončit, tedy srozumitelně. Protože je to ono. Jiří Kubina mi kdysi říkal, že básník je neustálá přítomnost. Vysvětluji si význam té věty jako připravenost, pohotovost, zacílenost, soustředěnost, být na drátě ducha s velkým D na začátku. Jiří to možná od někud měl, přečetl a přenesl, ale to je v pořádku, tak to může být. Autentičnost na předním, ne za každou cenu a v jediném možném přístupu, na předním místě. A jako taková může mít mnoho tvárných podob. To autor plyšáků, ne zcela šťastně nazvané sbírky, myslím, ale kdo ví, jistě má. Když mi ve střehu cestou z toalety, když se míjíme, utrousí, pokud z kůží na trh, tak jedině s tou vlastní. Ano, promýšlí to, jak jsme si zde všimli.
kolik životů, tolik cest. Já vyšel za svítání, kde slunce ještě chrání svou blahozvěst a potkal jsem vás, roucho černé, závoj bílý, krok a pohyb kouzlo síly a milostný hlas z rosného démantu paprsku trs. Tak začíná jako demo svou báseň, známou báseň Miriam, podle mě jednu z nejhezčích milostných básní české literatury. A tedy otočíme to zase zpět k Davidovi. Je poezie Davida Vody milostná? Za mne rozhodně ano. Dodávám, že naštěstí nejen milostná. Vztah a vztahy jsou ústředním tématem. A o jaký druh vztahu a vztahu zde jde? V mnohém sadomasochistický, soudil bych. Trochu jako láska z filmu Davida Lynche. Tedy kráčí dispozicemi je o něco jiného než u Jakuba Demla. Ale ne bez zbytku. Je tady stejně jako u něj touha a smysl pro zázrak. I když okolnostmi je v odlišné poloze. To mi připadne klíčové. Slova a obrazy jsou v pasti zběsilosti srdce, hnaná v pohybu bičem civilizačního tempa. Můžeme se jistě ptát, jestli si autor svůj modus vivendi takto vybral či nikoliv. Možná se pletu, ale při tom telefonickém rozhovoru mi kdysi řekl, že nikdy nemá čas, protože v pondělí má manažerské kurzy, v úterý aerobik, ve středu němčinu, ve čtvrtek psychoterapii, v pátek cosi a přes víkend se naplno věnuje dětem. No tak fajn. Ale podívejme se, co z toho plyne pro jeho psaní. Pocity viny, osobních selhání, to i tam gesta chlapáctví, nepřiznaná křehkost a zranitelnost, tedy především ta citová. Situace s více nebo méně přítomnou partnerkou se v každé básni mění, proměňuje, nic není jistého, pevného, spolehlivého. To je svým způsobem vzrušující, protože dodává básníkovi materiál k psaní. Nelze si ovšem nevšimnout, že je to také trýznivé a vyčerpávající, snad až martyrské. A nejde z toho vykročit ven, jako ze začarovaná kruhu. Básník je mytický had zakouslý do vlastního ocasu cykličnosti. Žije své city a jejich obrazy za volantem auta zrychleně v tempu a ohrožení. V poezii Davida Vody oproti jiným významovým vrstvám často zůstávají a dominují, jak už bylo řečeno, uvozovka jen obrazy, silné a sugestivní básnické obrazy. Odvážné a neotřelé, stavějící svébytnou jedinečnou poetiku. O kolika málo básnicích současných se dá něco podobného říci. Čtu si tento básnický citový životopis v nekonečné čekárně u lékaře za doprovodu hrůzných hitů z komerční Očko televize a docela se to celé posunem k mé knížce překvapivě hodí. Mám zlozvyk napínat strunu, než praskne. Pamatuji si z nedávna odkud si. I když mě u toho trochu přepadá iracionální úzkost z jakéhosi očekávaného kolektivního klistýru, jsem zde vděčný a každou básní překvapovaný čtenář. Většina limitů je jen v naší hlavě. Přečtu si na papírové záložce, kterou jsem si do knihy doma mimoděčně vložil. Jak být dnes milostný? K sobě tvrdě, jít z vlastní kůží na trh. Z Mordoru právě vypochodovala armáda malých, perverzních nevěst a plyšáků. Míří právě sem. Trochu se děsím, co bude dál, ale i tak to má být. V tuto chvíli právě tak. Píše mi kamarádka Tereza Šustková. Já zkrátka v básních
přirozeně svým nastavením, hledám nějaké svědectví života. Nedokážu zůstat jen u toho, že mě ta poezie uchvacuje obrazností, fantazií, jazykem a podobně. Možná v tom automatu na plyšáky hledám ty přesahy až přehnaně. Nevím. Já si samozřejmě ráda vychutnávám i tu formální stránku básní, tu barevnost. Ty Davidovy básně jsou v tomhle směru neuvěřitelné. Třeba nechám si na pleš nastřelit černý bezy. Vyletím na sousedu v komín, vrhnu se do něj a vypadnu krbem na kůži tygra. Přijdou mravenci a projdou si tě, pak odkráčej umřít štěstím do malinového syrupu. Konec citátu z básní. Zdráhám se to, pokračuje Tereza Šustková, zdráhám se to tak říci, ale ty básně mě opravdu baví. Nemám to slovo ráda, ale ony mě prostě baví. A to předpokládám i chtěl. Ale jistě nejen to. Třeba mě napadne ještě něco dalšího. Teď už musím jít vařit oběd. Té, jako Tereza. Myslím, že to bylo právě v tento čas. Ale to jen tak bokem. Ale hospodyňku tady ještě máme. Neodchází předčasně vařit oběd. Takže já poprosím o pokračování autora Davida Vodu. Automat na plyšáky. Miroslavu Topinkovi. Ty, která jsi nikdy nechtěla nasednout na lipovej květ a padnout se mnou, co jsi vždycky nechala bohům na talíři a co tě vila v pampě nebrala, proč jsi zůstala? I tu německou lžičku jsem ti zapomněl dát. Jestli to nejsou předem naskriptovaný interreakce, tak poslouchám. Vidím, že nechápeš. Nechci záznam z různých větví scénáře. Tohle není koncert pro Teremin. To jsem já. Stáčím vosk z tvých uší. Odblaňuju srdce uvnitř tvých hrudi. Tlapama ze zvětralýho železobetonu. Jsem včelař. Když jsem down, lepím herbář z tvých řas. Na římsu od krbu stavím fotky z policejních fotopastí. Ve zkušebních kabinkách bez tebe ztrácím nit. Ovinnám ti u flerop kytku petržele. Pracuju efektivně, jak rybenka v nočním kanclu. Co jsem cítil, zcvaknu koněm. Posepínám svorkama. Šanony naplním dubovým listím. Tak jo, půjdu do výkopu. Tílko, řetěz, kérku. Mlčím. Radši piju mlíko z pryšců. Dnes mám home office, jak kočka. Pomalu vysouvám, zasouvám dráb. Neboj se. Teď budu ježek. Uteču škvírou v garáži a schovám se do sáněk. Vrátím se, až projde kočka. A čidlo rozsvítí schody do domu. Až si stín na fasádě vyčistí zuby. Až se vrátím, slinama jak pták, ti slepím křeslo z rozsypaných medvídků. Fleky na řece, fleky na dece jsem vyřešil nůžkama. Spíš, ale krčíš furt čelo. Jsem jak matrioška po povodni. Vršky a spodky už nepasujou. U vyčesávání vší. Víš, to je taková hororovka, easy. U sbírání pěny z vývaru. Žádný Eufrat, ani Tigris. Tohle je nejvíc nejrychlejší. Řekl jsem to snad jasně.
parkety zaskřípaly. Včera dobrý a dnes telenovela. Kdybys aspoň měla na puse namalovanýho Mickey Mouse. Našlehám umyvadlo pěny. Budeš nahá. Oblíkneš se jen do horkýho fénu. Budeš jako jehně. Jako dítě. Na téhle stavbě chápe zvon v 11 jen Ukrajinec a volá svačina. V téhle třídě děti neznají lípu a volají kvetou bombový květy. V téhle ulici nasednu na kolo, řidítka pohřbím pod tlupu mončičáků. Tohle je bez předmětu, neznámý příjemce. Slibuju na svou kocovinu, jako vyslechni mě, než zahájíš střepinovej soud. Proč mám dělat tvou špinavou práci? Jen abys mohl říct, že ty jsi cool a já kráva? Nemusím říkat lidem, aby nezapomněli dejchat snad. Co jsi to řekla? Spustil se mi mas do uší. Až já přijdu domů, vytrhnu hák na kabáty ze zdi a dám ti do spánku. Zkus to jinak. Mám tik ve víčkách. Zavřeš oči a piješ. Sklínka ti dělá z pusu, z pusy kobylu. Denně věštím z tvých vlasů v záchodových mísách. S rozkousanýma nechtama do krve. Jsem creepy, mega moc divnej. Hele, letím jak muška. Průhledným destilátem. Už dávno jsem ti chtěl říct, že jsi cibule. Základ všech jídel. Ale jsem Elko, zhroucený jak hadice od vysavače. Nebo nechám kočku lechtat mě pod stolem? Zamávej křídlama, lišaji, v koupelně, před zrcadlem. Tak se ozvi, až budeš dělat ulinky jako marmeládnice. Čekuj, dám to na pána, pošleš mi $50? Nezavěšuj, jsi krásný. Miluji tě. Nechám si tetovat doodles ze všech čekání na tebe. Už vážně nemám kapacitu. Zůstaň na lince. Do sluchátka ti pouštím pro Elišku. Nebylo už co říct, tak jsem zavřel držku. Před zrcadlem ulíz přehazovačku. Ukrad korektor. Odstín tvý kůže. Chtěl jsem mít k tobě rychlostí 5 gordických uzlů. Uvidíš mě? Sním o tom. Vystajlovaný, nasvícený. Krk bez hlavy. Moje ruka se chytla koule na schodišti a neumí se pustit. Promrzlý prsty se hladí pod peřinou. Ledový stehna nejdou ponořit do horký vany. Ta je. Kvůli tým očím si vezmu kontokorent. Počkej, přijde borec a bude mít nagelovanou jitrnici na hlavě. A já začnu si zevnitř prohlížet oční víčka. Možná stačilo něco říct, místo lepení retardéru na jazyk. Z minula vím, že brejle odletí nejlíp po pořádný facce. Tak jestli chceš palec nahoru, sežeň bází pod make-up. A rozjasňovač očí. Než vyjde kritický vydání mý agonie, zaválcuj mi do kůže městky. Napadni mě bílou rzí. Orosím se, oschnu. V kobaltovým smutku. Nikdy se nenasytím tvejma jontama. Chtěl bych jít k tobě jako kůros. Oh Lord, this is so much harder than I thought. V boudách svítěj mobily, se chlastá na zahrádkách. Rezavý pumpy vražený v blátivých meandrech. Dálce je hu-hu. Kam jsem tě to zavlek? Rezavým roxorem teď vyříznu tvý srdce z jinýho srdce. Zpívám ti jedno the za druhým. V a V a V.
Uvařil jsem ti kritickou kaši. Dej si. Jsem muška. Letící za tikotu hodin. Jsem pepřosůl, co připravili kluci. Sedni si. Jsem létající stůl. V sonickým třesku. V zařinčení skel. Kradu třešňový listí. Pak ho štosuju, paletuju, kartonuju. Dřevěnou rukou škrábu tvou adresu. Šac. Až vyčenžuješ svou sumerskou paměť za pískoviště v NDR. Až budeš hledat mý jméno pro nějaký příští klínový písmo, napíšeš iberský špek, bílej, neproniknutelný, na řezu flak krve. Mí souřadnice znáš, plivu půl měsíce okousaných nechtů. Z kapes mi padají emoji, na zouvací lžičku zapomínám v botách. Mám ještě hubu zalepenou záplatou ze soupravy na opravu bazénu. Budu tě čekat s tváří emotikonu. V polobotkách mi narostou empírový pracky. O mě řeknou, loupal pruský dělový koule z fasád. Zatímco troll s držkou Mongola otáčel hodiny s pískem třech pouští. Kamera jede. Nemůžu ti dát, co chceš. Kdo je tady vlastně Hart? V čase kamerlíků a svlíkání imak. A jestli mě pohádkáři odnesou do ústavu odložených těl, tam v opičích horách, zapni dmychadlo a přifoukni se ke mně. Kamera se vrací. Stojím tu s mokvajícím klínem. Polštář z Vavřínu, deka z Břečťanu, spíš v cestě. Přijdou mravenci a projdou si tě. Pak odkráčej umřít štěstím do malinového syrupu. Mizím, plnej kousanců, kde si v horku leží tělo z jasmínu. Sednu si před půl měsíc před barák, z očí spustím netřesk. Vydám krátký pisklavý zvuk, jak lišaj v ohrožení. Zmizím výlevkou, jak hovno z pokakaných gatí. Vyrazím do bordelu oslavit Valentína. Stanu v poledne, venku vyslechnu hádku Brkoslavů. Cokoliv, jen ne tvý slzy. Gumy kvílely, když jsem míjel hořící popelníky na benzinkách. Trošku luxus, Mädchen. Zároveň divoška z nekontaktovaného kmene. Přilepím si ruce k nártům a vyjdu za tebou. Začnu pípat, jak couvající auto s pískem. Vyletím na sousedův komín, vrhnu se do něj a vypadnu krbem na kůži z tygra. Třeba jsem jen plazivej pír v záhonku tvý hlavy. Díváš se na mě jak zaječice, kterou žízeň a hlad vyhnali do vilový čtvrti. Jakási nízkost ve mně spouští děla na bílý konfety. Tak úspěch to rovnou nebyl, všechny párky praskly. Sníh klouzal do rytmu ke stěračům. Už ne, už se nelakuju, že to dáme. Moje holka je kamelka, s ní to rozdejchám. Ty tak tady tímhle mě neoslníš, zaklap jsem sluneční clonu. Najednou zřek, že já jsem zvrhlá v poslední minutě večera. To je náš styl. Spíme jak děti. Celou noc se objímáme. Řekla jsi něco, nebo jsem rozkousal nový koření? Tohle není kas. Jen exces ze sladkostí. Tady, ve sníkrskách, mám smradlavý kopyto. Jsem v tobě jak v Ibiškovým pilu.
až po žihadlo. Na kruháčích pouštím blinkry do rytmu beatu, vrčím ti pod peřinou, jak odpuzovač krtků. Levá drží volant, pravá ji za jízdy hladí od prstů po loket. Přímo proti čelnímu sklu holubice světičkou v zobáku. Chápu, rozumím, kopsem panáka zemní směsi do ostřikovačů. Začnu se oblíkat jak pajdulák z dopravních značek, protože je to fejkový, je to na prohrání, jak automat na plyšáky. Rychle, dřív než půjdu dědek s šedivým pohlavím. Přenechal jsem svou duši popovýmu rádiu. Tělo nabalil na 6 euro palet. Vydrž, poprosím šťovíky u dálnic. Čekám v hale, až mě zachrání muezin zvonu. Když nehrajou hity v rádiích, zastavuju k rychlým nákupům. Uvadám jak slanobíl, utrhnu se, budu chuchvalec ve větru. Nechám si na pleš nastřelit černý bezi. Chci bejt borec z YouTube. Všechno bude cajk, jmenuji se Týpek, příjmení Týpek a budu si teď tahat fousy ze zubů. Až se zničíme, přijdou nějaký bohové a nazdílej naše propletené kostry. Piš mi, ale jen ty nesmysly, co ti nabídne tvoje prediktivní klávesnice. Jsem ve stresu, nedokážu zapnout svý stádo mávajících koček. Sepsal jsem komuniké inkoustem z vysokých topolů. Když mě můj stín drtí ruku jak Helmut Kohl, umlčně, do huby narvy kleště, pravačku vyměň za katodovou tyč. Co kdybychom toho nechali a radši se bičovali keříčkama koktejlových rajčat bez koktejlových rajčat? Tak pokračuju a utři si kapky ze skel. Až zas budeš dávat svý večerní zprávy pro neslyšící, přidám se k mšicím na kopru. Vyštosuju v knihovně parkovací lístky. Do žil si stříknu diesel. Přeasfaltuju hrudní koš. Už to chápu. Miluješ jak Ašurbanipal. Čekal jsem od sebe ahoj a dík. A pak mi vylezly z huby odpadní řezný emulze. Nasadil jsem si hned za brankou proti noci kočičí hlavu. Žiju na křečový žíle. A večer, co večer, sleduju kytky, jak se převlíkají do zítřejšího videa. Už nic neříkej. Zvrátím hlavu, jako když couvám a vyjdu do noci. Celá zhořela, když jsem tě nahou, jen oči pod víčkama studily. Já ale nejsem želvuška, nejodolnější z živočichů. Ký je správnej, ale stejně se nepřipojím. Ten bílej vlas na řadící páce je můj? Kdybych jen věděl, jak tě trefit úplně na komoru. Nezapomeň. You have no more tries, 'cause you lost them through lies. Seš doma zas pod mě, jak hraběnka de siluet. Děkuju ti. Jsem na dně. Jdu metr za tebou, před nosem mi zavíráš. V noci jsi zpřilehla. Vlila ku lichu. Spal jsem. Ráno chrchlu včerejší shitstorm. Tady z mě sekla. Jak budu teď krčit obočí? Na pánvi kreknu 6 vajec. Prostě chci vidět krvavej cár vodiloutků. Tvý srdce pumpuje za minutu o litr víc než jiným. Domluvme se, že co bylo, zvrakujem. Než usnem, k postelím dáme pušky z bezových klacků. Než tohle, to radši zavalím vlastní zahradu ojetejma zdvižkama. Někdo říká ještěrky. Žiju, škrábu si kousance od klíšťat. A ty, královna posunků,
mlčíš jak tatu v hrob. Měli jsme radši vyloupnout žloutky z převařených vajec a hrát biliár. Ale vyšli jsme jak z hajzlu, omítku za nechtama. Co jsi to řekla? Uklouz jsem na ledu pod pedálem plynu. Jako někdo tě jsem doták v řetězech, jak medvěda. Moment, tisknu lístek. Až tu nebudeš, nikdo si bez haslí kuchyni nestřelíš lehačku rovnou do pusy. Ležím na lednici, jsem kedluben s usekanýma hnátama. Na temeni poslední čtyřlist. Si neřek, že tady lezou housenky z gauče. Vím, poslední dobou hraju tušku. Kdybys to všechno nenarval do baráku, mohl jsi mít krásný lambo. Já nic, já fakturant. Potřebuju pro chlupatou ruku, to nevíš? Mezi chlupama nenajdeš zlatý Rolexky. Vole, za 10 kostek pořídím bungalov na míru, aj s kundama. Rtěnky neřešíš. Narty dáš koncový světla aut, co jedou k tobě domů. Dohoním tě. Jak popovej homie, roluju kamion z hmyzího hotelu, řekneš můj kavaliére. A zalomím ho do jedničky. Řeknu, dorazím pozdějc. Řeším objednávku, tati, najdi krále klíštět. Po večer, jak Ludwig Wittgenstein, já budu tě chlácholit šrutkama blouznivých slov. A bolí mě furt hlava, přestože mám algifen, protože moc mrkám. Po týdnu mlčení se míjíme v kuchyni, jak hokejisti ve vlastní třetině. Nevím, jak se to mohlo stát, zeptej se vrzajících stěračů. Slivovici vodou skurvíš, ale z whisky to nefunguje. Počkej, došly mi emoji, obouvám děti. Chtěl jsem ti to vysvětlit, ale pak z mý strany vyšlo jen křupání kloubů. Bůh to nebyl, jen prázdnej dům bez lidí. Vzal jsem za kliku koupelny, zevnitř nikdo zamknul. Připadám si jak doktor Moody. Chytnul jsem svůj stín za ruku pod měsícem a škrábu se v řiti. Máš recht, kde si hluboko v sobě mám nějakého pičuse. Padám v zatáčkách, jak závodní kůň v přívěsu. A ta písnička je dýchání tvoje? Jako ty mi zpíváš dýchání? Měl bych mizet. Dřív než hlodavci překoušou kabely. Díváš se na mě s okem zakrytým otočenou dlaní? Tři prsty se komíhaj, jak chapadla korálu. Spanikařím, odpálím světlici, cinknu jak tramvaj a vyrazím pozhasínat v domě. Zavíráš oči, jako se zavírá vír za lžičkou v kávě. S tichou hrůzou tě pozoruju. Jdeš ulicí mezi pokoji s maličkem na rtu. Zavři oči a zatlač, až z vrásek uděláš dvě hvězdy. Zatím dám k posteli výstražný světla, dopravní kužely, otevři je. V čekárně kliniky na monitorech poběží hrající si mláďata. Počkám. Zasnou uhlíky na dně popelnic a pak projedu se temným asfaltem. Přijedu si pro tebe s hejnem havranu a budu si pískat brzdou. Jednou ráno už se nerozední, ale budou dál svítit potkávačky. Červený koncový, bílá přerušovaná čára. Usínám vedle tebe, za volantem. Zuby plný kmínu. Kousnu se do jazyka, zavrčím jak disketa, položím prsty pravý ruky do svý levý dlaně a ucítím tvou ruku. Zavřu oči
Projedu stopku. Dívám se na tebe jako muž, ne jako David. Přecházím ulici ne jako člověk, ale jako ježek, který ho v příští sekundě srazí kamion. Vypadnem. Ovoce začne padat do trávy. Svítnou se ptáci. Do domu vtrhnou ukrajinský cyklistky. Zhasnou zahradní světla. Dozorčí rady cvrčků pochopí a zmlknou. Touhle dlaní od višňový krve už to nedokážu. Pojď nahoru, lásko. Pustil jsem potichu modrý maják na nočním stolku. To jsme nebyli my. Komunikujou už jen dva roště pirtů. Tohle nejsou slzy. Jen sušák v automyčce žene kapky dolů. Jako ten kočičák zvednu se v noci ožrale, nebo budu zvedat vilnej zadek na gauči. Bydlím v Děsnogorsku, v bytě, kde přes den svítím. Miju se Kolínskou. Bohužel si na to lehla kočka a jsou plný chlupstva. Ale kotě, tyhle city jsou odolnější než bakterie zipky. Už mě nebavíš. Unfollow. Chtěl jsem jen, aby si z mě občas vypůjčila, jak vozík před hobby marketem. Bez tak můj život byl jen čekání na další kávu. Crcr, seš tam? Pojď snídat. Na stole je vápenný mlíko. Ani 18 let v nížině nepomohlo. Rámuješ fotku zasněžený Fuji s rozkvetlou sakurou. Přitom stačilo mít srdce na chodbě 5 minut na správné straně. Až to skončí, koupím ti sprej na odrosty. Za odměnu mě pohřbíš pod 6 proudou dálnicí jako nájezdníka v sedle 300 koní. Krok přede mnou, automaty zasypávají moře a hned asfaltujou. V dopravních kolapsech mizejí autíčka pod přívalem dešťů. Vědma to řekla, umím prej léčit horkou dlaní. Jdu k tobě, pohliněných nohou. Octomilky v kuchyni vyslechli atonální koncert, dýňovej krém vyprsk smíchem. Abych tě citoval, tohle není prank. Siri vidí, jak tryhardím. 3, 2, 1, teď. Děkuji vám.